tomto díle uvidíte, jak si lidé na Islandu hrají s míčkem. Je míček. Máme iba jedny topánky. Jakože mám jedny topánky, takže asi nie. Někoho posede pták. Stane se. Někdo se trochu vykoupe. A nakonec se vykoupeme všichni. No a jako bonus si zaspíváme. Hráli jsme kličkovanou, vždyť to znáš. Vítejte na Islandu! Tak tohle je náš druhý den na Islandu. Dnes je náš cíl jižní pobřeží. Kolem celého ostrova vede jedna jediná silnice, po které jedeme na naši první zastávku. Tak tohle je Valahnúkamol. Je to půl kilometru dlouhý útes. Příroda tohle vytvořila za pomocí bouřek a vysokých vln. Jen se podívejte, co příroda na Islandu dokázala. Tak tohle byla nejdražší stavba svého času. Ale v roce 1886 maják zbořili, nebo spíš zemětřesení ho zbořilo a potom zde postavili nový. Tento měří 27 metrů. Pojďme se na něj podívat. Tenhle maják je obydlený od roku 1999 a místní pán, který je z Reykjavíku, což je asi hodina cesty odtud, sem jezdí každý den, aby ho opravoval. Sem tam tady potkáte lidi, kteří nejsou úplně normální, to tak na Islandu je, no. Je míček. Je divné, ale tak nádherné, kolem silnice nevidět všechny ty billboardy, které jsou vlastně k ničemu. Koně a ovce, kam se podíváte, žádné dálnice, místní se tu nikam neženou. Ale my ano, čas nás tlačí a dnes máme v plánu opravdu hodně zastávek. Tak jedem. Cestou z Reykjavíku narazíte na první vodopád, který se jmenuje Seljalandsfoss. Má neuvěřitelných 60 metrů. Tenhle vodopád je asi tak nejznámější z celého Islandu. Když se řekne Island, lidi si vybaví přesně tenhle vodopád. To zajímavé na tomhle vodopádu je, že se dá dostat až za něj. A tam my teď jdeme.
forget your name, don't remember where we met. But what I do recall is the shit you put me through, but not you. Asi 300 metrů od hlavního vodopádu je další vodopád. Jmenuje se Gljufrabu a je to takový drahokam. Sami uvidíte, jak to tam vypadá. Pocity skvelé, len sa bojím ísť cez tú vodu. Akože je to tam krásne, je tam taký velikánsky kameň, dá sa tam odfotiť, krásna instagramová fotka, ale myslím si, že to za to nestojí, akože mám jedny topánky, takže asi nie. No nic, tenhle den nemůžeme ztrácet čas. Jedeme dál. Náš další cíl je spadnuté letadlo na černé pláži. Tak, ještě se před dlouhou cestou posilnit a můžeme vyrazit. Tak na Island! Právě teď jdeme na další zajímavost na Islandu. Je to zřícené letadlo DC-3. Psal se rok 1973 a letadlo se zřítilo dolů. Abyste se k němu dostali, musíte 3 kilometry jenom po planině. Příběh tohoto letadla je prostý. Došlo palivo. Naštěstí celá posádka přežila a dnes rozebrané letadlo od místních farmářů slouží jako turistická atrakce. Je pozoruhodné, že po prozkoumání černé skřínky se ukázalo, že letadlu nedošlo palivo, ale pilot přepnul na špatnou palivovou nádrž. No a teď dost keců, jdeme lítat. Tak spadlé letadlo jsme viděli a teď pokračujeme dál. Směr Dyrhólaje. Tak tohle, na čem právě stojíme, je Dyrhólaje, takzvaná brána Islandu a také nejjižnější bod celého ostrova. Jenom díky tomu, že máme 4kolku, jsme se sem dostali. No, to, co tady příroda vytvořila, je prostě neuvěřitelný. Někteří z nás mají tu smůlu, že i když jsou na tom nejhezčím místě, tak je posere pták. Stane se, no. Ale dobré. Tak tohle je ona zmiňovaná brána. Na výšku má tento přírodní útvar přes 120 metrů. Před několika tisíci lety to byla obyčejná sopka v moři. Ta se po čase stala nečinnou a připojila se k pevnině. Cestou od brány Islandu naleznete taky jednu krásu. Říká se jí Loftsalaherill Cave. Je to přesně
Támhle to nahoře. Cesta na Island vůbec nebyla plánovaná, nebýt mojí jedné kamarádky, která tady je na Erasmu. Jednou jsme takhle volali na Skypeu a vypadla z ní ta legendární věta. Aha, tak to nepřiveďte. Klidně hnedka zítra, všichni. Zvolení letenky. No, tak jsme se s kamarádama domluvili a vyrazili. Cestování tady je takové dobrodružo. Je to ohromný kontrast, protože všude máte planiny, nic tady neroste, žádný lesy a najednou narazíte na ty nejhezčí věci. A těch je na Islandu hromada. Krásný nový auto, 4kolka, asistent řízení z kopce, automat, tempomat, vyhřívaný sedačky, prostě ideální auto na cestování, 7místný, super. No a hned vedle vesnice Vik je tahle pláž, která se nazývá Černá pláž. Můžete asi vidět proč. Tuhle pláž rozhodně doporučuji navštívit, protože patří mezi top 10 non-tropických pláží. To, že tahle půda je černá, způsobují tyhle čedičové komíny a velké atlantské vlny. Musím uznat, že kdyby bylo teplo, hned tam skočím. No, někteří z nás se trošku vykoupali. No a abych něco dovezl domů babičkám, mamce a tak dále, tak jsem jim vzal odsaď tyhle hezký kamínky. No a teďka míříme do města jménem Vík i Myrdal. This is the A to H of Iceland, so try to sing along. This is the A to H of Iceland, what could possibly go wrong?
No, tak na Superstar to asi není, ale pro nás byla tahle písnička něco jako hymna. Ale není čas vykecávat. Pojďme dál. Tak tohle je městečko Vík, neboli záliv v bažinatém údolí. Je zde asi tak 300 lidí, což je takový malý Kaufland. Ve městě Vík jsme se jenom podívali. Máme nabitý den, ještě nás čekají 3 zastávky. Musíme pokračovat. Právě teď jdeme k další zajímavosti tady na Islandu. Je to ledovec Sólheimajökull. Tenhle ledovec je 14 km dlouhý, ale to, proč se sem jdeme podívat, je docela smutné. Díky globálnímu oteplování, kterému lidstvo napomáhá, tenhle ledovec každý rok o 7 metrů klesne. Pokud to takhle půjde dál, tak všechny ledovce na Islandu za 100 až 200 let roztají. A tak si říkám, není už čas na to, aby se lidstvo zamyslelo. Lidé to budují, vydělávají každý den na to, aby měli lepší budoucnost, ale co jejich děti, když už žádná budoucnost nebude. No nic, každý se musí zamyslet sám nad sebou. Já mám jasno. A teď se pojďme podívat na ten ledovec. Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind. A máme tady další vodopád. To je samý vodopád, vodopád, vodopád. Tenhle se jmenuje Skogafoss a měří 63 metrů. Tenhle vodopád jménem Skogafoss patří mezi přírodní památky od roku 1987. A my se plahočíme po obrovských schodech úplně nahoru nad něj. Přejte nám hodně štěstí. Tak myslím, že mi dáte za pravdu, že jsme tenhle den využili na 100%. Vše, co jsme naplánovali, nám vyšlo. Zpomaluje nás bolest nohou, málo spánku a k jídlu jenom palačinky. Naše poslední zastávka tento den je přírodní bazén mezi horami Seljavalalauk. Hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way, couldn't keep us from the sea. Here we stand. Tak konečně po celém dni zasloužený odpočinek. Tohle je termální bazén Seljavalalauk. Teplota vody je tak 35 stupňů a je to paráda.
Tenhle bazén tady byl postaven v roce 1923 a jenom kvůli tomu, aby se místní malé děti naučili plavat. A jen pro zajímavost, plavání je na základních školách povinný předmět. No nic, jdeme plavat. Tak tenhle den je u konce, ale další nás čeká. Za ty 2 dny jsme tu viděli mnoho krás, ale pořád to není vše. Zítra nás čeká Golden Circle. Hráli jsme kličkovanou, vždyť to znáš. Kamaráde, já jsem vyhrával. Mě celý život a vám moudrá zlop a vzkážu každé jiné, co láskou po něm hyne. Lenka a Polenka s Veronikou a taky Věrka, Stýnka, Majka, Lenka s Moninkou. Jestli Klára mladší, už nevětší, to všechno byly holky z naší školky senzační. Hodina H, ha, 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 hodina H, hodina H, ha, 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 hodina H. Promovaní inženýři, sinus, kosinus, deskriptiva, promovaní inženýři. Kdo je tu inženýr, sámi zpívá, promovaní inženýři. Sinus, kosinus, deskriptiva, promovaní inženýři. Hlavně študované.